Jsme AHC, síť zařízení pro seniory. Jste zdravotní sestry? Nabízíme vám práci, do které se budete těšit. Jsi tady vůbec dlouho? V únoru to bude 5 let. Dcera mi odrostla a já už jsem mohla konečně se začít soustředit na sebe, takže jsem začala pracovat tady. Vždycky si na místě toho klienta představím svoji maminku, svého tatínka. Pro ně jsme vlastně rodina. My se snažíme, aby ty lidi právě tady byli jako doma. Když bych měla srovnat, jestli budu pracovat v nemocnici anebo v sociálních službách, tak v těch sociálních službách ta zdravotní péče není tak stresová. V nemocnici jsem nechtěla pracovat, protože to je na mě moc hektický prostředí a moc střídání pacientů. Tady v práci jsem stres nezažila. Jaké lidi hledáme? S empatií, s porozuměním, s duší. A dobrý? Výborný. Chcete být součástí naší rodiny? Kontaktujte nás.